vývoj společnosti, vývoj sociální stratifikace, to, jakým způsobem společnost dokáže buď integrovat, anebo naopak vylučovat různé sociální skupiny, je samozřejmě jedním z důležitých témat, kterými se v té svojí práci zabýváme. Možná, že někteří z vás už znají některé naše práce. Já se tady samozřejmě odvolávám na webovou stránku našeho pracoviště, kde kromě jiného se můžete každý týden seznámit s jedním z 9 scénářů, které jsme nedávno publikovali v této knize. Riziková budoucnost, 9 scénářů vývoje české společnosti. Neberte moji účast na dnešní diskusi jako marketingovou aktivitu, poněvadž ta publikace je neprodejná. Takže skutečně ji nabízíme nezištně ve veřejném prostoru a až vyjde i ten 9. scénář přibližně za 3 týdny, tak poté ji na tom webu budeme publikovat v její úplnosti. Já si dovolím tady připomenout, že tuto publikaci editovali moji kolegové také zde přítomní pan docent Pavel Frič a pan doktor Arnošt Veselý. A je to týmová práce, vlastně téměř všechny naše práce jsou produktem nějakého týmového úsilí. Takže já bych si dovolil tady vyjmenovat spoluautory, kromě editorů a autorů samozřejmě. A mě ještě Miloš Balabán, Vladimír Benáček, Jitka Kloudová, Martin Nekola, Markéta Nekolová, František Ochrana a Antonín Rašek. Ta práce zapadá vlastně do jakési série prací ve 2. cyklu našeho prognostického projektu, kterou jsme zahájili jakýmsi prohloubením teoretických východisek toho, oč usilujeme. Ta publikace vyšla v sociologickém nakladatelství pod názvem Strategické volby pro českou společnost teoretická východiska. A na ní navázala 2. publikace z nakladatelství Karolinum, kde se věnujeme těm nejdůležitějším vnitřním a vnějším trendům, které jsou z našeho hlediska podle toho, jak promýšlíme ty problémy důležité a podstatné pro budoucí vývoj české společnosti. A teď mi dovolte, abych se soustředil na jeden z těch 9 scénářů. Shodou okolností jeho autorem jsem já a ten scénář se nazývá Společnost se štěpí a vlastně reaguje specifickým a svébytným jazykem scénáře, to znamená jakéhosi fiktivního příběhu, na mnohé z těch tenzí, napětí a vývojových tendencí, o kterých se tady před chvíli zmiňoval profesor Keller. Ale abych vás trošku nadnadil, tak vám ještě sdělím, na jaké téma byly sepsány ty zbývající scénáře. Ten první vlastně se snaží vykreslit, jak české elity, respektive to, co elitami v české společnosti nazýváme, mohou reagovat na vleklou krizi této společnosti. Ten druhý scénář, ten se zabývá vývojem veřejné správy a vůbec problémů vládnutí v české společnosti, stát na houpačce. Třetí scénář, a většina z nich je napsána v minulém čase, to znamená, jako kdyby ty příběhy byly napsány někdy v roce 2025 nebo 2030 a vlastně už rekapitulovali ten vývoj ode dneška až do tohoto budoucího mezníku, se zabývá kreativitou a budováním kreativní společnosti. Dobré vzdělání pro někoho, jen pro někoho, je dalším scénářem. Reforma trhu práce, hledání rovnováhy v době krize jako veliké téma.
domnívám se, že skutečně v těch podmínkách, v jakých žijeme, to, jak společnosti dokážou řešit problém zaměstnanosti, je klíčový pro její relativní nebo její absolutní úspěch, respektive neúspěch. A problémy zaměstnat patří vlastně k největším problémům soudobých společností, jak o tom už mluvil Honza Keller. Extremismus nastupuje, další scénář, mimochodem, když se podíváte na vývoj v některých jiných evropských zemích, tak jsou zjevné větší nebo menší známky toho, že v okamžiku, kdy ta společnost už v tom jakoby rozkladu postoupí poměrně daleko, takže je to živná půda právě pro podporu těch politických postojů a aktivit, které nazýváme extrémními. Předposlední scénář je klimatologický, mění se klima, mění se společnost a poslední se zabývá rizikem energetického kolapsu, jak v Česku, tak v Evropě. Vidíte, že ta naše úloha není jednoduchá, poněvadž ty společnosti jsou stále komplikovanější a jak jsem se pokusil zmínit v samotném úvodu, ten poznávací aparát společenských věd jako pokulhává za tím reálným vývojem, zejména tam, kde vlastně dochází k přelévání těch kontextů z té úrovně národního státu, ve kterém vlastně vznikala moderní sociologie a sociální vědy vůbec, do té roviny globální, evropské samozřejmě pro nás dnes a globální. Ten scénář Společnost se štěpí není dlouhý, ale já si přece jenom dovolím i z něj, i z této vlastně nedlouhé verze vybrat jenom několik základních charakteristik. S tím, že ty příběhy jsou samozřejmě fiktivními příběhy a že ta realita za těch 15 let, což je plus minus ten horizont, ve kterém se pohybujeme, bude určitě jiná, než jak popisuje kterýkoliv z těchto 9 scénářů. A důvod, pro který ty scénáře píšeme a věříme, že vyvolají diskusy, je ten, že vlastně umožňují lépe porozumět tomu, co by se stalo, kdyby. To znamená, je to vlastně jakási podmíněná výpověď o tom, co může vést k čemu, za jakých podmínek a co případně může následovat. Jednotlivé země hledaly způsob, jak se vypořádat s globální krizí. Česká republika se na rozdíl od některých jiných zemí nedokázala s tímto šokem vyrovnat ani rychle, ani dobře. Na mě byla především nekompetence úředníků a politiků. Ty krizi jen zadržovali a zápasili s jejími symptomy. Situaci dále zhoršovala korupce a klientelismus. Posilovala autoritářská pravice i levice. Autoritativní pravicová vláda, která vzešla z voleb v roce 2014, přistoupila k zásadním, chce se přímo říci radikálním, změnám celé daňové soustavy a soustavy sociálního a zdravotního zabezpečení. Podnikatelé získali další úlevy. Korporátní daň klesla na 17% a posléze na pouhých 15%, což se projevilo v mírném oživení české ekonomiky už kolem roku 2016. Pravidlem se však stala spoluúčast občanů v platbách za běžně poskytované zdravotní a sociální služby. A nezaměstnaným, a to je, konstatuji, už realita současná, byla poskytována pomoc po určité době nezaměstnanosti jen na úrovni existenčního minima. Pod mosty a ústí kanálů bivakovaly klany bezdomovců. Překonání nejhorších ekonomických důsledků globální krize vedlo k mírnému ekonomickému růstu i ve světě, ale zároveň k dramatickému zvýšení cen potravin a energií.
pasti chudoby se nacházely nejen v odlehlých vesnicích a menších městech,